Tak já půjdu dál. Třetí stupeň, tam už jsme zmínili vlastně, že to jsou podpůrná opatření u speciálních vzdělávacích potřeb významných, výrazných, často kombinovaných. Je tam možná nebo i se předpokládá třeba potřeba podpory asistentem pedagoga v rozsahu toho úvazku, který je od 10 hodin vlastně v tom třetím stupni až do těch 30. A 10 hodin je možné přidělit asistenta i do školského zařízení, to znamená třeba například do družiny. A je tam možné přidělit 2 hodiny předmětu speciálně pedagogické péče. Dřív byly 3, ale došlo ke snížení vlastně. Tam je i taková dobrá možnost, ale za splnění určitých dalších podmínek, že je možné přidělit i půl úvazku dalšího pedagogického pracovníka, a případně psychologa, speciálního pedagoga, tam už ty podmínky jsou taky jasně definovány, musí tam být lokalita, nějaký počet žáků a nějaká skladba těch podpůrných opatření. A ve třetím stupni už je možné upravovat obsah i výstupy vzdělávání, a zvláště ty výstupy. Obsah je možné upravovat i třeba ve druhém stupni, ale výstupy až ve třetím stupni a primárně u žáků například s lehkým mentálním postižením nebo i teda u žáků nadaných. Třetí stupeň taky umožňuje zařadit toho žáka do třídy nebo školy takzvaně paragrafové, to znamená zřízené podle paragrafu 16 odstavec 9 školského zákona, například do zmiňované logopedické třídy nebo do třídy pro žáky s poruchama chování nebo pro žáky s lehkým mentálním postižením, přičemž platí už dlouho zásada, že žák bez lehkého mentálního postižení se nevzdělává ve třídě pro žáky s lehkým mentálním postižením. Tady taková bych řekla bolest našeho současného školství, že vlastně tyhle specializované třídy nebo školy schází. Rozhodně třeba v našem regionu, to znamená tady toho Zlínského kraje, velmi absentuje vlastně ať už třída nebo lépe škola, například pro žáky s poruchami chování, kdy vlastně v podstatě nejblíž, co mohou vlastně rodiče využít, tak jsou třeba, myslím, ty Želešice, které jsou někde za Brnem. A takže vlastně ta dostupnost toho odlišného vzdělávání, protože v tom třetím stupni to mnohdy už skutečně vyžaduje, ať už snížený počet dětí, který vlastně v těchto paragrafových třídách bývá, že tam je, myslím, ten nejnižší počet 6 a pak je nejvyšší 14 a ještě se to dá snížit, pokud je ta skladba taková, že to teda nenaplňuje ty jejich potřeby, tak to je taková velká bolest a škoda, že teda se ta situace nelepší. Asistent pedagoga je velmi cennou pomocí, řekla bych. Je nesmírně prospěšný pro celou tu třídu, pro vztahové klima, ale také pro pracovní klima té třídy. A v současnosti už počet vlastně žáků na toho sdíleného asistenta pedagoga není nijak omezen. Dřív to bylo teda, že to byly maximálně 4 žáci. Ten asistent pedagoga vlastně funguje nebo je definován na těch 2 úrovních podle vyhlášky 27, myslím, to je paragraf 5 a teď je tam odstavec 3 a 4, přičemž v tom odstavci 3 vlastně, řekněme, koná v úvozovkách takové ty vyšší a potřebné činnosti, to znamená, on vlastně vždycky pracuje pod vedením toho učitele, případně vychovatele, a podporuje vlastně ty žáky při vlastně realizaci vyučování, při dosahování vzdělávacích cílů při výuce. A tam je strašně důležité to vedení k té maximální samostatnosti, protože předpokládáme, že jednou přijde čas, kdy vlastně ten asistent nebude pro tohoto žáka potřebný a bude se teda moc věnovat někomu jinému. A taky tam je teda ještě definováno v té vyhlášce, že může dělat i ty výchovné práce zaměřené na vytváření pracovních hygienických návyků nebo i činnosti spojené s nácvikem sociálních kompetencí. A pak podle toho paragrafu 4, tak tam jsou to spíš takové pomocné výchovné práce, pomocné organizační činnosti, pomoc při adaptaci, ale také třeba při sebeobsluze. A tam vlastně do jisté míry se to pak kryje, řekněme, s tím osobním asistentem. A platí tam vlastně, že ten asistent podle toho odstavce 3 může dělat i ty činnosti, které jsou vymezené v tom odstavci 4.
To, co vlastně opakovaně zjišťujeme, když vyhodnocujeme, jak vlastně ten efekt toho podpůrného opatření asistenta se jeví, tak vlastně, že tam drtivé většině dochází k minimalizaci výskytu problémového chování, ale i těch sociálních střetů, kterým třeba ti žáci s poruchou chování jsou často vystaveni. Je to proto, že je zkrátka dospělá osoba stabilně provází tím školním dnem a poskytuje jim vlastně jak pozitivní vzor, ale tak taky, řekla bych, bezvýhradné přijetí. Je tam někdo, kdo je pro ně stabilně přítomný, na koho se mohou obrátit, o koho se mohou opřít. A samozřejmě působí na nastavení té třídy a drtivé většině případů se to promítne také do vlastně zefektivnění osvojování těch školních dovedností. Takže ten přínos je jednoznačný, oni také všichni takto o tom i referují, jak rodiče, tak vlastně ta škola. Je tam určitá past, že vlastně tím, jak je to skutečně užitečné pro všechny zúčastněné, tak samozřejmě je tam menší nastavenost ukončení té péče, ale z mých zkušeností to časové zarámování té podpory je nesmírně důležité, protože to, k čemu směřujeme, je postupné plné osamostatnění, které předpokládá převzetí zodpovědnosti. Protože občas se stane, že vlastně tedy je to nutné i v našich podmínkách pedagogicko-psychologické poradny, že teda ten asistent třeba provází toho žáka až do 9. třídy. Tam je samozřejmě možnost pokračovat s tou asistencí i na té střední škole, ale řekla bych, že tam už přece jenom i z toho sociálního úhlu pohledu je to složitější. A pakliže ten žák nemá vlastně čas na to navyknout si v bezpečném prostředí ještě té základní školy na tu plně samostatnou práci, tak si myslím, že to pro něj potom může být složitější. A mám tu zase příklad z praxe, zase jsou to klienti dlouhodobě vedení, u kterého nechci říct, že to měl dobrý konec, ale dobrý vývoj, kdy vlastně na tom začátku byla skutečně masivní specifická vývojová porucha chování, tam bylo taky velmi složité rodinné prostředí a ta porucha chování byla v kombinaci s těžkou poruchou učení. Takže podle těch starých ještě pravidel, kdy vlastně byly kategorie zdravotní postižení, znevýhodnění, tak byl tedy vedený v rámci té kategorie postižení, byl podporován asistentem pedagoga, ale ani to vlastně nebylo dostačující, takže tam byly opakované hospitalizace. Opakovaně vlastně byly záchyty, že musela přijet sanitka, byly tam pobyty ve stacionáři. Ale na konci vlastně povinné školní docházky pak se rozhodla vlastně ta rodina umístit ho do právě už zmiňované školy vlastně pro žáky s poruchami chování. A tam došlo ke skutečně výraznému pozitivnímu posunu, protože on se teda asi mohl i hodně nadechnout, že tam to bylo skutečně složité v té rodině. Byl tam velmi významně postižený vlastně sourozenec, který plně vyžadoval vlastně koncentraci těch rodičů a byl velmi náročný vlastně na tu péči, takže on, když to tak řeknu symbolicky, neměl doma klidu ten druhý, tedy chlapec. A pak to bylo s velmi výrazným posunem a dnes už je vlastně na střední škole, takže tam ten vývoj byl skutečně dobrý.